Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 69, 67, 62, 45, 14, 51, 17, 53, 61, 43, 66, 70, 2, 3, 46, 49, 29, 8, 20 a číslo 38. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 5, 6, 4, 3 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.